Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s novým dílem ze hry Kingdom 2 Crowns a z našeho Let's Play z DLC Deadlands. My tady hopskáme za našimi novými rekruty tady. Jedna mince, druhá mince, navěrbováno. Hele, oh shit, oh, vypnutej. OK, portál vypnut. Výborně. Asi zapomněli zaplatit za elektřinu. A tady máme, co už tady? Konec. OK, tady je velký portál, tady vypnutej. Ten se dá vypnout, nebo ten může být vypnutý, to jsou... Oh no! Oh show! OK, vem si tohle. Jak to, že se zapl? What? OK. Hoši, běžte, ať jste v bezpečí, já doufám, že teda jste v bezpečí, že už nikdo nepůjde. Oh, pojďte, jelení, taky ať jste v bezpečí. A jdete od těch hrozných vraždících maniaků pryč. Pojďte, jelínci, pojďte. Se mnou vám nic nehrozí. No ale co teďka my vlastně musíme udělat? My teďka musíme dohopskat, teda do našeho tábora, to za prvý. Za druhý. Ale musíme, jak jsem dostavil tu loď? Včera? No včera jsem to nahrával, to já se to nepamatuju. Asi jo, že jo? Myslím, že jo. Já jsem ji spustil na vodu vlastně, že jo? Oh. Jo, je to tak? Je tady? A teďka hlavně to nezaplatit, protože to byla chyba, kterou jsem udělal právě asi před 2 minutama a točím tenhle díl znova, protože jsem omylem nastoupil sám. A jo, zapomněl jsem vyslat své věrné jednotky na loď. Takže to bylo velmi trapné, tak jsem to natáčení restartoval. No, každopádně my budeme pokračovat tady. Ne, ty mi peníze nedávej. Ty si je vem a naházej je tam zpátky, ty joudo. Dělej, všechno tam naházej. I ty... Vole, on už jde domů. On jde normálně domů. OK. No, já mám plný měšec, takže to je smůla. Dva rytíři by měli přijít. Nebo dva vidláci by měli přijít. Hele, ty jdou domů. Kde jsou? Jo, díky no, to mi nepřepadlo ještě, OK. Počkej, kde jsou? By měli přijít. By to měli stihnout. Před 2 minutama to stihl, když jsem hrál. Před 3. OK, už jdou. Aha, ne vole, kašlete na to. Hele, jedna mince tady zachovaná, to zbrzí tohodle. Výborně, haha, jsou tady. Paráda, tím pádem. A něco novýho tady na mě útočí, myslím, že ne, že jo. Žádný nový nepřátelé, nic, prostě tíhle základní. Já už si nepamatuju, jak to postupuje. Jestli tam je... Jak to narůstá, to množství a hlavně ty typy jednotek. Vím, že tam je něco lítavého, ne, nějaký velcí tam jsou. Ale jestli tady je něco třeba novýho v tom Deadlands, nebo co je vůbec novýho v tom Deadlands, kromě krásného, jako hezkýho novýho pozadí a tak dále. No hele, já tady mám všechno asi zhruba tak nějak. Já nemám lidí hlavně tady, takže my uděláme tohle, ne? Jak si to dělá? Ježišmarja, já jsem to zapomněl. Musím zacinkat, ne, tady. Tohle. Cink, cink. Cink, cink. Tak, oni, ta levá strana by měla... jít. Dík. Jsou jenom 3 lučišníci, 2 rytíři, 3 lučišníci, to je všechno? Cink, cink. A další lučišník, další. Výborně, výborně, výborně. Tak, já teďka potřebuji prachy, ale. No, ale ty si klidně jdi, mě to jedno, ty mi dej prachy. Naval prachy. No, už přepadává, takže to máme všechno. A trada, jedeme. Jedeme pryč. Nebo ještě něco? Můžu ještě? Můžu ještě jako někoho povolat sem? Vleze se tam ještě někdo? Vypadá to jako, že nikdo neběží. Asi ne. Leda by běžel někdo z druhé strany úplně, ale to myslím si, že takhle nefunguje. No nic, tak plujeme no, hold, co se dá dělat? Jsme se nalodili, jsme všichni a můžeme trajdat zase. Tak, můžeme trajdat zase dál, na další ostrov. To bylo rychlé, kolik dní?
Co to je? 14 dní? To zase tak rychle nebylo, jsem myslel, že bylo rychlejší. OK. Pozor, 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 já vůbec nevím, co znamenají ty značky. Ale to Jelena mám sebou. To znamená, že jsem ho asi jako odemkl. Tam ty ostatní věci jsem neodemkl. Pes tady byl ještě nějaký, a to jsem nenašel. No zase to pěkně flákám, co? No jo. Jste si mohli na to zvyknout, na tohle. Dobrá, tady je medvěd. Tam je zase něco nahoře. Nějaká chajda asi, portál. Ten portál... To znamená jako... ta skála, ne? Asi portál. Nevím, jdeme sem, každopádně. Další ostrov, další dobrodružství. Zkusíme něco odemknout. My si můžeme vracet, ne? I vlastně. A teď já už si nepamatuju, jestli náhodou jako nám tam zůstane ten... Čau lidi. Vole, vrať to. Můžu já rovnou... Teď na nás ale něco nebude útočit jako extra. Oni se rozdělili ty rytíři, to je docela fajn. Teď na nás nebude první den útočit extra, já nechci to. Já nechci... řekněme, hrotit příliš tu obranu, ne? To jestli na nás poběží jako jeden, dva nebo něco takového. Tak oni to zabijou ještě dřív, než to... Tady je truhla, ale to se mi tam vleze. Tak oni to zabijou dřív ještě, než to k ním vůbec dojde. Tak to by bylo v pohodě asi. To bychom mohli zvládnout. Tady je portál hnedka, to je nemilé. Tady jsou lidi, to je milejší. Vy máte mince, to je fajn. Co je tady dál? To je brloch medvědí tohle už, ne? Si myslím. Další truhla, ok, ale tu já teďka nebudu brát, protože na to nemám... na to nemám to. Já na to nemám místo. Počkej, on je docela unavený, co? Ale proběhneme tady kolem portálu. Já nevím, jestli ho můžu jako aktivovat svou přítomností jenom. Protože tam ten se z ničeho nic aktivoval, tak je to možný. Já bych docela... Jestli nechce odemykat toho medvěda nebo toho dalšího mounta, protože já mám nejradši tohodle. To bude nejoblíbenější. Ale zase na druhou stranu, jestli tam to je... Si řekněme nějak... doplněno, nebo mi to dá nějaký achievementy, nebo co já vím, tak jako proč ne, jo? Tady to odkácejte, odkácejte, co je tohle z toho? Čo, dva jenom, jo? OK. Ale já zatím to nebudu hrotit, jenom proskoumáme, co je, nevím, co je dál, třeba tady bude něco zajímavějšího, jako tohle, třeba za 4. Jesus. K čemu seš ale? To je nějaká čarodějnice, nějaká babka. Hele, další lidi, to je super. A další drahokamy, to se mi tam ale úplně nevleze. Když kolem toho rychle projedu, tak se to... Neotevře, výborně. Ty vole, oni mi vezmou tu truhlu, nevezmou tu truhlu, že jo? Dobrá. Takže máme portály vlevo vpravo. Relativně blízko. To bychom mohli i zničit už. Nebo bychom se o to klidně mohli i pokusit. Tak, tady máme dobrou předsunutou obranu. Můžeme to postavit teďka, nebo můžeme až další den jenom jednou denně stavět? Ne, můžeme teďka. OK. Jo, ale to mi stejně nepřidá zdivo. OK, to nevadí. To přežijeme. to je dobrý. To přežijeme. Hele, máme dost lučišníků tady. I kušníků. Oni jsou s náma vlastně kuš... Hej, počkej, a nemají lepší to? Nemají třeba lepší damage, no, když zemře ten nepřítel na jeden zásah. A ti lepší pak už ne. Je protože když vlezou na výš, tak jsou z nich kušníci a ne lučišníci už. Tohle mi sejmuli, no, to se nedá nic dělat. Ale to je všechno. OK. To byl veškerý útok. Tak to se vyplatilo. A tím pádem já mám zaradmo zdi teďka. Ušetřil jsem dva zlatáky. Yes. Teda jeden, protože jeden mi spadl do vody. Yes, a to se vyplatí, hele. Zlaťák je zlaťáku a máte miliony.
Okej. Okay. Pojďme se posunout sem. Tak ale... Rychle jdeme. Tak, tady máme nějakou lovnou půdu. To je fajn a docela dost lovní půdy. Já bych to tady možná nechal nějakou chvilku. Aby si to tady, aby to tady lovili, hoši. No, ono tady je jenom jedno, ale spo. Tady je jenom jeden spawn. OK, no tak nic, tak uvidíme. Počkej, nažer se. A vy kušníci jste k čemu, no? Jo, že je to proměnilo na kušníky, zajímavé. No, uděláme si rozhodně nějaký kopídníky, to jako o tom žádná. Počkej, já tady nemám žádný lučišníky na téhle straně, ale to je špatné. To znamená, že aspoň dva lučišníky na tuhle stranu musím dát. Co dva? Tři. Tak, dobrá. A my jdem pro tu truhlu. To je drahokamová truhla. No to je jedno, tak já ji otevřu, použiju hnedka na tady tuhle sto, což nevím co je, ale uvidíme. A doufám, že tohle sto, hele, další člověk. Jeden? Asi zatím jeden. Je to aktivní? No, ne, ale jsme daleko. Kolik tam bude? Tři. To je krásný. Počkej, podíváme si, jestli to je aktivní. Není. Půl. Tady by mohly být peníze ještě nějaký. Víme, že truhla je vlevo jedna na peníze. Tady další, tady jsou další drahokamy. Do prkínka. What? To já musím utratit, jinak jsem... Oh! To chtějí peníze tady za tohle. A lidi. To je hezký lidi, ale já nemám... Už jsme strašně daleko zase. Počkej, ale to já nevodemknu. Vodemknu, ale nebudu to mít kam dát. No mě teďka budou ale padat ze mě ty, ze mě budou padat drahokamy, když vám odhodím něco. A tohle joudu musím vysvobodit. Kolik je to bylo zlaťáku? 12? 12, ok. Ten portál už bude asi aktivní. Dělej, už tady se můžeš napást, ne? Ok, tak jdeme rychle. Tady se může napást. Oh, to je zlověstné. Oh no. A dobrý, tohle funguje, ok. Ale to musí. To není dobrý. To není dobrý. Tebe ještě neřeším. To je hnusný zvuk. To je zvuk vlny, ne? Mám já peníze na to? Počkej, máte vy peníze? Ježiš, že mi to nestihneme postavit. Vy nemáte žádný peníze? Co vy jste za lidi? Ty kušníci, když už jsou z nich kušníci, oni nejdou na ty věže. To je docela zrada, ale. A ty kušníci nedělají, nelovějí. Oh, to je hnus. OK. A ty kde jsi vzal všechny ty pra... Ne, zlaťák! Já nemůžu teďka upgradeovat, protože zbourám ty... Vlastně nezbourám, tuhle levou zbourám. Oh boy. Odkud to přijde? Odnikud? OK, co to bylo? What? To bylo tak zlověstný, až se nic nestalo? Oh. Mám já na to prachy vůbec? Ty vole, mě chybí. Ne, já potřebuji utratit ty drahokamy. OK, jdeme utrácet drahokamy, to se nedá tady. Musím za všechno utratit asi drahokamy už teďka. Co je tohle z toho? To nic není. Tady za tebe utratím drahokamy. Bum, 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 bum. Co jsi zač? Pojď sem. Já si vůbec nepamatuji, jak tohle funguje. Oh no. Tohle... Co se stalo? Oh
šajt. Oh, wow, já jsem to odemkl, ale to drahý jako svině. Na to nemám prachy teďka. To je pěkně na prči, ty kušníci nejdou. Nechceš jít dolů? Nevím, co je tohle zač. Nějaký peníze. Aspoň něco. Už bychom na to mohli mít, ne? Ty vole, okej. Tady se mi to... Tady se mi to neupgradeuje, ta zeď. Okej. Asi až ta další. Okej. No nic. Tobě dám peníze nějaký, ať to dáš do toho, do úschovny. Ale nemám tady nikde... Nemám tady nikde, jak se tomu nedává, farmu, ne? Prostor, místo, potůček. Tady až, to je docela daleko. Proč mám na sobě furt to... Oh, počkej, what the fuck? Co to je? Hej, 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 hej. To je nějaká nová věc, to jsem, to neznám, to, cože? Švih a prásk? Chča! Máme kouzelný bič. Chča! No, dobrkýnka, ale. Tak to jsou zajímavé věci. Akorát ty lučišníci jsou někde úplně v háji. Já potřebuji spoustu nových lučišníků asi. Máme spoustu vidláků, tak to je v pohodě. Hlavně nemám ale peníze vůbec žádný, tak to není v pohodě. Jo, mimochodem, víte, co jsem si nevšiml? No, co jsem si všiml? He, tady není obchodník. A shit. Můj... peníz. Jelej, tak jeď. Oh, ty vole, už jsi se lekl, že jsi... Že jsi démon. Děž ty, to je ten, už vím, kdo to je. Já ho potřebuji dostat domů, aby mi ho nevzali. Já už vím, kdo to je. To je morový doktor. Má tu masku morovou. Oni mi ničejí normální hradby. Oni se upgradeujou na kamenný, ale až upgradeujou tohle, což je přesně kolik, 8... A 7, 15 zlatáků, to je docela drahota, to rozhodně u sebe teďka aktuálně nemám. Vy máte něco? Vole, vy mi neříkejte, že nic nemáte. Co se mi to, hele, ten kušník šel nahoru. Tak to mi teda vysvětlete, proč jednou tam byl, proč tam dva dny nebyl a teď tam najednou je, nebo den tam nebyl. Si dělají, co chtějí normálně ty lidi tady. Nic, jdeme pro tu truhlu. Čtvrtý den. A docela je to tady na štíru s penězma. Tady rozhodně není žádná farma nikde. Extrémně daleko až. Ani daleko není, prostě není. Prostě není. Ok, jdeme pro tu truhlu a musím využít... jelenů. Vezmeme lidi, lidi se vždycky hodějí, lidí je málo. Medvěda chci odemknout. Ale poslední čtyři drahokamy máme. Nevím, jestli tady ještě něco najdeme, co by stálo za to, to odemknout. Další portál. A tady už je konec, ne? Jep. Dobrá. To znamená... Hele, já toho medvěda odemknu asi, co? A proč ne? Méďo, Béďo, vylez. Kolik stojíš? Co to je? 6, 11. Okej. Okay. Hele, nebudu, já jsem spokojený. Já jsem spokojený s tímhle. Já vím, že ten medvěd, myslím, že s ním se dá útočit, ne? Nějak bojovat aktivně. A když jsem zjistil teďka, že můžu udělat švih a prásk, tak to je docela dost dobrý. Takže budeme útočit taky. Tenhle je docela aktivní. Ty vole, tenhle je docela dost aktivní. To znamená, že upgradeneme
náš stan. Těle jsou k ničemu. OK, to je super. To je tak super. Bum, brum, brum. Tím pádem to se nám upgradeuje hradba i věž. To jsme ušetřili dost peněz. To jsme ušetřili. To bylo ekonomické rozhodnutí. Rozhodně důležité je i tohle, upgradeovat už. Ty vnitřní hradby se nám upgradeujou, ty vnější ne. Ty jelení jsou mrtví, nebo co se s nimi stalo, co jsem přitáhl? Ten tady poskakuje. No, zasáhli asi. Jo, už ho nahání tady jeden. Přestřelil, zabil. Výborně. Tak. Dostavte to. Honem. Příští den postavíme další tady předsunutou hradbu. Cool. Kušníci nahoru. Natáhli kuši a mířej, ale nikdo nejde nahoru. Nebo on tam... Aha, on tam jde ten lučišník. Proto je tam ten kušník, protože tam jde lučišník, který se změní v kušníka. Ty vole, to je tak stupidní. Aaaa, to mě trošku krká, ale... Mám... Tím pádem tady mám jakože x lidí, kteří jsou relativně k ničemu. Nebo oni nejsou k ničemu. Oni bojují a brání, ale nelovějí. A nemůžu je dát do věže. Ne. Musím použít ty další lidi, kteří můžou lovit. Ne, mi tam něco sejmuli. Oni to nedostavěli, ty joudové. Ten to nedostavil. OK. Hele, pane morový doktor, co děláte vůbec? Ne. Nechtějte, abych vás googlil. Co tady bylo? Jo, to bylo jedna od něho. Jedna hvězdička, nebo jedna mince byla od něho. Tak, tady víc toho asi nepřijde, to znamená, že bum a bum. Stavte. Kolik já mám stavařů? To je jedna z věcí, která mě tady trošku chybí od začátku téhle hry. A to je od začátku téhle série her seznam nějaký drobný vašich zaměstnanců, vašich poddaných. Jo, jakože mám 3 stavaře a 5 lučišníků a 10 kušníků a takhle. To by bylo fajn. Hele, investuju. Dej mi nějaký akcie z GameStopu. Já furt nevím, jestli si ho koupit nebo ne. Je to docela drahý. A nevím, k čemu bude. Já bych měl využít tu svoji schopnost. Můžu já aktivně? Nemůžu. OK, tak nic. Myslel, jestli můžu jako aktivně lovit, víte co? A ukázalo se, že ne. Tady ale už nic nebylo. Tady jsou jenom lidi, myslím, že. Myslím, že 2 by tady měly být. Ty vole, dej to sem. Tak jo. Jelena jsme odchytili. Nebyl tady ještě jeden někde schovaný. A nevím, jestli to můžu pokácet, protože když to pokácím, tak jestli to náhodou nezmizí. Neodstraní některé ty věci. Jako třeba toho obchodníka, že jo, který nám jezdí, ale... Nevím, každopádně potřebuju nový lučišníky. Tak, máme docela dost lidí, takže to můžeme využít toho. Ty děláš co, kamaráde? Já tady nemám žádného lučišníka, ten jediný lučišník, který tady byl a střílel a lovil, tak šel na tu věž. Oh! To je velmi nemilé. Kolik mám ještě volných lidí? Dobrá. Kolik mám ještě volných lidí? Asi už moc ne, co? 2. Co ty nově příchozí, že jo? Já ještě nemůžu. Rytíře, že? To až tady potom upgradeu.
Vy půjdete na to. Vy půjdete na lučišníky. Potřebujeme lučišníky. Tak, tady rozhodně budu potřebovat kamenný zdi asi. To je 5 zlaťáků. To byly dobrý zásahy docela. Ok, krásný zásahy, tak to upgradeujme už. I ta věž bude chtít asi lepší. Ne, já když upgradeuju tu věž, tak on z toho sleze. A je z něho kušník, který zase tam nemůže vylézt už. Takže tam vyleze zase další lušník. Oh no. Oh no. Pro lidi musíme jít. To pro lidi, to je hrozný tohle. To je hrozný. Lučišníci, kušníci, spojte se. No, je to hrozný, no. A je to hrozný, protože tahle epizoda je u konce. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Třeba napapat. Díky, že jste sledovali tohle video. A jestli se vám líbilo, tak dejte like nebo komentář. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.